Nazda, psychopati. Zkusíme zavolat ti Pedrovi, který by měl asi zítra nebo pozítří, teoreticky, jít z LDN. Jeho panosy jsou zatím stan. Mám malý stan, do něho fouká. Ale volené číslo neexistuje. Aha, takže on už nemá to první, než dáme druhé, Pedro. Herec, každý herec má 180 milionů karet. A zjistíme, zda půjde a jaké jsou jeho plánosti. Čus, z autobus. Chci se zeptat, jak to z toho vypadá, kdy odcházíš? No, teďko jdu schody a možná jsem to protáhl, ještě uvidím. Zůstaneš tam ještě, jo? Což by bylo super, no uvidím zítra. Nejlepší by to bylo, nejlepší tam ještě zůstat, kámo. Jako já jsem to pokojící sestře, s kterou se rozumím, víš a... Čím díl, tím tak líp, kámo, to, no. Tak jsem to jako vysvětlil a... Jako řekl jsem, že ještě, že jsem se uváhlil, že nějaký čas by jsem ještě potřeboval. Souhlasím. A doktor mi řekl, že jako... Že času mám jakoby, ne že jakkoliv chci, ale něco v tom jako... Za mě bych se přimlouval, kámo, nespěchej ven. Teď je zima a doleč se, ať seš úplně ready. No to jasný, že jo. Nespěchej. Kdy to budeš vědět, že bych ti zítra zavolal? Jaká je situace? Tak bude vizita, tak... On říkal nespěchej, no. Nespěchej. Souhlasím. Tak třeba kolem oběda, to už budeš vědět, kolem oběda? No jo, no. Já jsem říkal, tak tam jedu prostě schody a ty nohy ještě nejsou prostě tak, jak by měly být. Buď tam, Pedro, buď tam prostě, nemáš ty, jak to říkáš, ty nohy ještě ready, ulice je boj a já ti samozřejmě pomůžu, ale buď tam co nejdýl, ať seš ready, Pedro, ať seš v pořádku, jo. Mě by normálně stačilo ještě přes dva týdny, když dostat jednou ty prachy a... Buď tam ještě, jo, ale já ti zítra zavolám. Hele, itík, pavouk je úplně vyřízený, ten je úplně hotovej. Ten je úplně, jak se klepe, všechno, ten je úplně vyřízený, jo? Já to budu zjišťovat, jak to s ním vypadá, ale ten je úplně hotovej. Jsem rád, že ty si dáváš dokupy. On už to prostě, víš co, to by musel jít do léčebny, tam nepůjde, takže to je prdeli. A ty teda vůbec nepiješ, jsi úplně bez alkoholu. Jasně. Takže to je úplně pecka, kámo, to je pecka, můžeme co vymyslet. Jo, i to posilování znám, jako kozí ruce, jít, tricák, ty budeš... Bicák, tricák, trapézák, budeš nařáchlej. Hele, Pedro, zítra ti zavolám a dáme si ještě vědět, ale buď tam co nejdýl, jo, ať seš ready. Jasně. Bomba, zítra zavolám, jo? Tak jo, je bingo, čau, čus. Bus, autobus, slyšeli jste? Ano, Pedro, pochopil, doufám, že pochopil, asi tam byly nějaké neschody, říkal s nějakou sestrou, že... Základ je zdraví. Pokud bude úplně 100% ready, nepije, já s tím něco můžu vymýšlet. Ale jako teď Pedro, který slyšeli jste, furt se rozchází a jako mám malý stan, do něho fouká, není úplně top. Zítra budeme pokračovat ti a doufejme, že Pedro, což si myslím, že yes, stále se trvá tam, kde je. Dallas. A máme tady Dallas, mám po Trenalosu. Rozvání mě paleťák, takže zjistíme, zda mu amputovali prst, celou ruku, nebo jiné údy. No, čau, tak jak to vypadá? No, dobrý, byl jsem už ve špitale, no. Mám boxerku. No, a recept, nebo co jsi dostal, za prášky, nebo co? Nic. Jo, nic, tak no. Dobrý. Dobrý. Hele, my se nějak stavíme s tím, s Laďosem, víš, Láďa. Ten jak ti dal tenkrát tu plachtu a tak dále, ale... Prosím, já jsem se chtěl jenom poprosit, jestli bys mě nepůjčil za tu banku na to... nabíjení. Jo. No. Ale až nějak odpoledne, jo, já nevím, jo. Nějak po druhé hodině, nebo tak, jo? Dobrý. Dobře, tak já se stavím s Laďosem, víš, on chce vidět Monču, Monča ví, který, víš, který Láďa? Jo, jak ti přijde... Jo, a i Monče dal už plno věcí, ona bude vědět. Tak my se stavíme, jo, od polko. Dobrý. Vezmu barvanku, dobrý. Tak čus, čau. Dobrý. Čau. Co
úrazu, který vyžadoval téměř nutnou hospitalizaci, záchranku. Ježiši, pohotovost najednou vzniklo, že na to nic nemá. Dalas. Děkujeme PT Mobil. Bylo to vynikající, každopádně dotr neví, chrudím nahoře nádraží. Tam je borzna. Telefon je kaputos, ano. Zřejmě ho podal něčím, protože byl prostě kaputos, mokros a klasicky do ho můžeme hodit i teď. Ale má tam tu kartu, takže si může případně vyzvednout a pořídit si nový telefon, jelikož jich měl již 100 milionů. Nicméně já ještě jdu pro plagatose, které pošlu do Nutrition Shopu a originál pošlu a potom již váťos. Sledujte, jaký dnes je sun. Super day. A možná vzadu po pravé straně teď vidíte kuňku. Takže jedu plagatose, pošta, paleťák s Mončou, s Laďosem. No a potom zřejmě Libroseček čeká, aby měl dříví natopení. Dalas. A posléze telefon a zavoláme Pedrovi, pokud tam bude ítík, aby si vlastně kamarádi herci, vlastně byla taková dvojčka, která byla stále spolu i natáčeli, můžou pokecati live o situation. Dalas! Děkujeme Fedia Easy Promotion. Děkujeme. Nachází se kousíček od krematoria, kdo neví, a tímto směrem to je Dukla. Nicméně já udělám live, podpis osáky do Nutrition Shopu, pošlu je, musím jít na poštu a vlastně tam musím jít k přepážce a říct dobrý den. Takhle, já jsem to nechtěl úplně říkat, ale já chodím na jednu poštu, kde mě říkají dobrý den pane prezidente, oni jakoby první, takže děkujeme. Zdravíme kočandy na Dukle. Oni vždycky. A pan prezident a já. Ano, ano, dobrý, dobrý. A když odcházím, tak. Takže plagatose, podpis osáky, pošleme do Nutrition Shopu, vzadu mantra Fixos a pojedeme klasicky da. A je to tady. Náš známý oblíbený Laďos je back. Yes, of course. Vynikajícně. Nicméně ty úplně nevíš, jaká je situation, protože mám přetočené videosáky a můžu ti prozradit ti, že aktuálně Monča teda je u paleťáka. Ale bude to nahoru a dolů, to ještě uvidíš. No mě stačilo, když jsem viděl tohle video, jak jste se potkali na té benzíně, to... No a... A dál. Teď už jsi konzervován, protože teď už to znáš, ty to nevíš, ale teď už to viděl, až to uvidíš, že ona se k němu vrátila a uvidíš, to budou ještě zápletky nahoru a dolů. To budou, no. Budeš konzervován jako losos dědečka Říbečka, uvidíme teda Říbeček zase zjeví. Nicméně Pedro, to taky ještě nevíš. Cesta. Ano. Ano. A původní verze, což mě volal pár dní zpátky, že bude propuštěn velice brzy. Ano, velice brzy bude propuštěn. A chce stát. Nicméně volal jsem včera a trošičku se mění situation. Rozležil jsem mu to volal s palici, on se tam nějak poškádl s nějakou sestrou. A zřejmě tam ještě vydrží, ale tomu zavoláme, až budeme v bytě u Pepose. Kdyby tam byl jeho parťák, nesmrtelný ET. Tak. Teďka jsem to chtěl říct, jestli by byl sám, nebo on by se k němu vrátil. No tak zavoláme Live, protože uvidíme, jestli bude... Ty to slezeš? No jako... Losko, to je los. Ty máš dobrý kanály, že? No yes, of course. Monča si objednala powerbanku. Laďos teda s omluvou nese nějaký vajno s pivos a vysype na sádko. Omluvou. Počkej, musíš se omluvit, že jsi tady dlouho nebyl. Jo. Nezlob se, Monči, omluvám se. Viděl jsem jí párkrát, ale víš, co to je. A ty doby, co mě vlastně volal, tak to bylo klidno. Interní rybačky. Hele, a teď kámo, pojď sem, já ti něco ukážu. Nejsou tam? Mají otevřené. Hele. Tuto bažinu chci prohledat. Nebude močál. Asi tam není něco...
Nebo nejen něco, kámo. Co by nemělo být, já ti rozumím. Možná kámo i někdo. Já si myslím, že to bažina je ta druhá, ne? Ne, pojď se podívat. No. Tam taky, máš pravdu, hele. Včera jsem tady natáčel, protože jsem tam dal skrytou kameru, oni mě teda odhalili tu kameru. Aha. Já jsem ji tam položil, oni jsou velice rafinovaní. Tak si myslím, že hele, co tady je, lebo? Protože oni spálil věci. Aha. Sleduj, oni nespálil věci, pojď se na to podívat. On je hodil do toho. Jasně, všechno háže prostě do bažin, jo? Všechno a doufejme ne, že všechny. Hele, tu tašku jsem vytáhl včera. Víte, to jsou monči. Tato taška je monči. To teda nevím, jestli je úplně monči. To jsou nějaký veliký, ale tamhle ty, podívej, ta taška, to je ta bunda, to si pamatuju, ta vesta je monči. Takže on všechno a nevím, jestli teda všechno a všechny háže do bažin, kámo. To je prostě totální psychouš. Ale totál. A ta celou čárku, ten čárka. Tam mě teda volala, tak tam, ta tam není. Zřejmě. Hele, teď si vem, normálně. Přijde sem nějaký herec nebo herečka, která vlastně nemá žádnou rodinu a los paleťákovi se znelíbí brutálním způsobem. Jako já fakt jako nevím, co člověk může udělat, kámo. To je nebezpečné. Jako to si piš, kámo. Picasso, ty vole, ten nejde daleko od rány. No jasný, to je prostě masakr. Ale můžu říct, ty vole, že on prostě jako jiný vůbec. Nebraví, to jsem ti chtěl říct. Já to nechápu, jakože všechny. Ale vezme je ven na vzduch. Jo. Nebudem se tam bez marosu. Ťuky ťuk! Nepojďte na chvilku ven, on tady je Laďos, že bychom šli na vzduch. Je krásně sluníčko. Ahoj, Mončo. Je krásné sluníčko, je tady Laďos. Nemůžu, Aleši. Co? Nemůžu. Proč, ahoj, Mončo. Tady zakouřené doupěm, je tady Laďos, Mončo. Máte tady parobanku. Ahoj, ahoj. Je tady Laďos, Laďos. Laďos. Pojďte na chvilku na vzduch. No a pojďte na chvíli, ne. Co? Proč tě nechci jít ven? Jestli se stalo? Jo, proč by se... No tak pojďte na chvilku ven, na vzduch, ne. Akorát na vzduch. Máš boty, tak pojď. Co máš s rukou? Jo, co teda? Jo, dobrý, tak já to pak cvaknu. Na boxerku. No. Jo, já ti budu říznout, protože hodím ho do bažiny. A ty si to neberu, že tam půjde, až ho tam vede. Jo, chválím tě. Pojďte ven na chvilku na vzduch. Víš, jaký jsou drby? No, to si nebylo říct. No. Víš, jak jsem si dělal prdol, jestli máš pistoli, že mě přijde zastřel. A víš, co to už jsou za drby. Že jsi už zastřelen. Ty jsi sem přišel z pistoli na mě. Ježišmarja. No vidíš. A jak to dopadlo? No zastřelil z mě, nej to vidíš. Ježišmarja, tady je duch. Tak ducha Pepa to ani nevidíme, Pepi. Pojďte na chvilku, jen na vzduch. Mončo, ty nejdej za mnou ven. Takové tady smradu zakouří, no. Něco vám dostane? No Laďos, ne? Laďos. Tak pojďte ven na vzduch, je tam sluníčko, ty jo? Ty si zhublu jak prase. No tak pojď, on ti ukáže, jak má vysekaný břišák, on rýsuje na soutěž. Pojďte ven na vzduch, ale to je fakt tady jako zakouříno a já jsem radši na vzduchu. Hele, zase to sluníčko. Tak pojďte, jo, pojďte. Počkáme chvilku a když to, tak půjdem pryč. No tam to je doupě, tam víš, smradu se vole, oni nepůjdu ani vůbec kůrovat na vzduch. Tu je to sužovky, vole. Je to sužovky. Ty vole, soužovkou, to je taky nejbažený. No, prostě říkám, že je hardcore to tvojí. No to řešíme dokola a... Já bych ho zabil toho člověka. Jak do prdele můžeš dát 4x autu, jít teče volej a furt ti teče volej. Furt nedopravný. To já to nechápu. To, to lidi si musí fakt cvakat na hlavu. No? A on bych chtěl o tebe ještě tomu. Nechce bejt. Já o něm vím. Tak. Budu to řešit ti. Já si myslím, že to je horší než růža. Zase je růža. Tady. Bažiny, všude kámo, okolo. Jako okolo. Víš, jak to je? To je teda má plachta, ne? Od tebe? Mhm. Asi jo. Tak, chvilku počkáme, vole. A když tak půjdeme asi odum dál. To je tady, vole. Ten už je v bažině. Kde je ten Vašek, ten Vaškost, kde je? Ten je v bažině už, vole. Jo? To vyprovodil. Uděláme fámu, je v bažině. Co? Je tady na 7 hladinu. Žije, jo? Ty vole. Tak tam máte. Jo, co se čekal. Tam buď se půjde ven, nebo ne? Co pílo? Jo, jo. Jestli bude krásný vzduch, jdete na vzduchu. Jestli něco chce, tak ať přijde. Jo, má tady ještě taky dárek od Laďose, ale musí přijít. Takový vzduch, víš co to je? Já miluji takový vzduch. Hele, peníze, Mončo, peníze se tady rozdávaj. Proč jsi přemlouvat kámo, to bylo jako naše musí na to. Mohu se jít,
ubalit. Já ti dám cigáru. Hele, tak my jdeme a my se stavíme, my to objedeme do kola a pak se stavíme zpátky. Jo, Mončo, my se stavíme zpátky, jo. My se stavíme zpátky třeba za dvě hoďky, teďko vidíš. Řekni, že se stavíme za dvě hoďky. Ano. Tak to Mončo, půjdeš nebo ne? Ano. Já nevím, já to dělá žena, jo? Takže nás to je. Vole, opravdu to nějak... Na chvilku, pojď! Dobrý, hele, tak počkej, my jdeme a stavíme se zpátky. Jestli tak, stavíme, půjdeme ještě k Liborosovi, půjdeme ještě za Pepou, tak se stavíme třeba za dvě hoďky. A co Šárka, jestli nám něco zbyde. A co Šárka? No, čiž, bude, co to řve? Jakože ty tady máš zpátky za svou učit člověče? No, on viděl tam tu brikuli, jak jste se hádali. Brutálním stylem, zabil, tam to bylo normálně už jako fakt na zatáhnutí do bažiny. Lepší, mám tady nějakou powerbanku, powerbanku. Nechci jít, protože smrdí. Kdo? Že smrdí. Pojď Mončo, ty vole. Jo, no tak to jsem rád. Tak dám Mončo tady dostane za to víno. Máš mobil? Dej jsem prosím ten mobil tvůj, já zkusím, který funguje kablíček. Pozor. Mončo, drž to. Já zkusím, který funguje kablíček. Padala. Mobil máš, její? Přines mi ho prosím. Já zkusím, tady funguje kabel. Nechceš peníze? Peníze nechceš, takže on ti to chce dát. Dám ti stovku na cigáru. Omluvám se, prosím tě. Omluvám se ti. Můžu ti dát stovku? Omluvám se, že z dlouho jsem nebyl. Já se ti omluvám, dlouho jsem nebyl, dám ti stovku on na cigáru. On se musí omluvit. Mončo, já se omluvám tobě, ne ty mě. Jo? No, tak já ti dám za to stovku, že ty se mi omluvila. On mě teď nějaký činnosti. Já jsem píča, ne, ty jsi hodná holka. Pitka, ale máme, já ti zkusím. Děláš píčo, nevím, že jsi tady, na, dám si to. Ale pamatuj si v letě, ty písák, ty mělice. Kde máš ty boty, jak jsem ti dával? Jasně, já to chápu. Na. Spálený, nebo v bažině. No, jedno, Pepo, už nic nevyhazuje, Ty máš moňo. Spadla, ty máš monokol. Ne, jsem podala. Uka mi to. Jo. Jaj, nevadí. Ty moňo. Jo, krásný moňo. Ukaž to. Ne, já to vidím, ukáž. To by Pepa neudělal, to se spadlo. Dělá, neříkaj, to dělá Pepa. Víš, co si myslím, Mončo? Ty to máš jako od Picassa. Pepa by ti nikdy neubouch. Pepa by ti neubouch. Tebe ne. Ale podle, já koukám na videa. A máš ještě cucfak na krku. Na tebe je zlatý, co? To je znamínko. Hele, na tebe jo? Je zlatý. Na tebe je zlatý, Picasso. A ostatní zlatý. Hele, ne. Mít, Pepo. Dobrý, já mám, dobře, ty máš chyna, jo? Ty máš? A máš sedí. A funguje? Jo, takže já mám dneska bylo něco, který funguje. A máš tento, že bych si vyzkoušel dneska? Kde ho mám, Mončo? Mončo, pojď si vyzkoušet telefon, jestli funguje tady ta powerbanka. Nechceš powerbanku? Co, nechceš peníze? Nechceš peníze? Ty nechceš stovku na cíle? Ty se ti omlouváš, že tady dlouho nebyl, on se ti chce přiomluvit. Jo, toto jsi mě půjčila, tak já ti vrátím. Jo, dojde, proto tomu zkusíme, jak třeba bude dobíjet kabel, víš? Nechám ti to tady, Mončo, to jo? Tady tu powerbanku ti nechám. Nechám ti třeba do večera, večer se stavím, budeš mít plnej. Dobrý, teďka si se napravdu. No tak mluv tady, jo? To je tvoje. Já to nechci. Tak to dej Pepovi, když to nechceš. Jenom se přijde omluvit, Mončo. Jo, já jsem tady. Nechceš si sedat, víš, nějak. No, no on má hemeroidy. O tom to je? Ale kdyby natáčel, tak ty nemáš víno, nemáš peníze. Nemáš laďose, nemáš laďose. Laďose je trošku. Můžeme říct, že jsi trošku se jakoby zapoloval do Mončí. Ne. Ne, a co bys dělal? Seděla tady. Seděla tady. A kdo by ti nosil víno a tak? Jo. No to nevadí, ale jsi nám to uživí, víš? Tu chulinku a půjde si to. Jak tam? Powerbanka jede. Jo, už to jede. Dobrý, tak si to nech, jo, tu powerbanku. Je to desítka, já se třeba stavím pro to večer. Když se taky chcou dobit telefon. Jo, se stavím třeba večer pro to. Teda něco zbíře, výkon, co se žere? Tak to nabije dva telefony. Ne, tak? To nabije dva telefony, stotro. To je desítka. Ty jsi volala? Třeba před měsícem a už se nezvedala, jak to? Kdy? Včera tam nebyla. Dneska tam je? Drž si trošku dál. Dobrý, ale... Dneska tam je? A kdo ti říkal? No nevím, včera tam nebyla. Včera jak jsem tam byl pro tu tašku, tak tam nebyla. Ta, jak se jmenovala, Jitka, tak tam nebyla včera. Včera tam nebyla, ty Pepo. A Jitka, jaký jsem? Jo, mi to říkám, my tam teď pojedeme,
Ale už je zima večer, co? Na noci takhle. Oni si topěj, oni mají krásný teplo. Minus 5 už, bacha. Oni mají krásný teplo. Vy si topěj. Tak si kupte cigaretky. Mončo, co je s tebou, jsi nějaká taková bez nálady? Co ti chybí ještě? Vy? Mončo, pojď. Fanoušci tě milují. Jinak, Mončo, ta záchla youtuberka, řekni jak natáčí videa, ne? No, ale se líbilo, jak jsi to vzala do toho barášku k němu, to bylo normálně jsi to vzala a natáčela i nutričku a rozbětku, všechno. Pepa taky dobře natáčí, to jsi ještě neviděl, Pepa, jak natáčí. To uvidíš, budeš čumět. My jsou dobrý, to ale je jsou... Monča umí. Monča mi se přebrat kanál, Monča. Jako škoda, že vám to jako nevyšlo za tím záchodem, jak jste to nechali, ale, že věděl, že tam je ta kamera, tak mě řekl. Jo, spolu, jak jsme se domluvali. Tak. Víš, jak jsme udělali takový ten fintu, jsme chtěli udělat na Liborosa. A on potom, jak odcházel, tak on toto viděl, že? No, on je všímavý, Liboros. On má ty vole slechy a oči, to se ještě neviděl. No tak ještě se jí pokecejte a... Aleš kokot. Ano, to nic není novýho. Hladě. Aleši, kurva, neumím hrát na gitaru. Umíš krásně? Jo, to jsi ještě neslyšel, kámo. Ne, vůbec. Monča má tebe talent. Viděl. Ale Monča má talent. To no, uvidíš? No, malinko, od Metallica jsem hrát jednu pesničku. Normálně to tam švihala obrovský songy. Liboros ten byl slabší, víš? Liboros je slabší, ne? Songy. Kdo chce jabko? Mám jabko. Kdo jí jabko? Nej, nemáte bodu, abyste si umyli ruce nebo tak. Když to máš masterny, ukaž ruce. To dáme, jenom ukaž ruce. Ukaž ruce, jaký máš. Jedna je, ale je líný. Co to tady máš za to? Za spáleninu. To má na všech prstech. Padala? Ukaž mi to. Zas padla zde? Na silnici. Ukaž mi to. Ukaž mi to. U Libora. Ukaž mi to. Já si tady vždy přišel ten. Ne, to není, to je odkouřený od cigarety. Ne, od redka, to je od redka. A tohle ten kloubeček, to spadla? To je od redka, toto je jsem podala. To byla vynikající, ale ty si odsuď. Mončo, odsuď si na těla, záda, víš Pepo. A tady se spraštila o ty výzka a vyskočila, byla se jak gumová. To byla dobře na šlupu. Ani si nebylo. Vyskočila a běžela dál. A mě si nekoupili vodku. No jo, co máš s ní dělat? Hele. Když uděláš největší rozhodkou, víš? Má stovku. Mončo, si koupíš, koupíš si vodku? Jo. No, a je to jasný. A budete kouřit co? Tak ty máš to kouřit, to chápu, ale Pepa. Pepa nemá. Víš, Pepo? Ale nic. Ne, mě to jako věc nebaví. Co na tě nebaví zase, Mončo? To věc se mi nebaví. A víš, co já si myslím, Mončo? Ne, cigaretu. A víš, co já si myslím, kdybyste si na vzduch, na sluníčko, takže se víš, ten, jak tam sedíš, to vidíte takový... Nechce. No, když vám nechce. Dej si cigáru, vole. Počkej. Já tě mám nutit? Ne. Omluv se. Omluvám se tím. Ne, ty si nebudeš omluvat. Tak já nevím. Roboj se omluv. Ne. Komu zase? Roboj. Musíš je pomusel cigo? No, ty Kaťo. Robovi se má omluvit. Nebo komu se má omluvit? Nechceš? Ne? Komu se máš omluvit? Ještě chci zapálit cigáru? Ne, zapálit co? Kdo se komu mám omlouvat? Kdo se zatrháš, ty vole? Teď ona to má být na silnější, tady je specialita. Cigára, že jo? Tady je specialita, viď? Kupujete si tabák, kupujete si cigáru. Tabák? Jo. Co ti tam s tím řekli teda? Radě, už se tím už řeknu. Co ti s tím řekli? S tím prstem. To jo, ale že co ti řekli? Co máš, zlomej. Že nic, v pohodě. Legičku, můžete ale něco poprosit? Ano, co pak říkal, že jo, bylo to. Dobře. Já otvorím to víno. Jo, ty chceš otevřít ještě víno. No. Otvoří to, ty vole. Chceš ještě napít? Nemáš hrníček, prosím tě, Pepo. Tam mám čistý hrníček. Pepo. No to když to je naše vole, princezna. Princezno. Já už jsem to lečil. Jde. Nechce? No tak půjdeme jinam. Půjdeme potom, kam bys třeba chtěla například. Například kam? Kdo mám mobil? No, já jsem kam mobily, vole. Najmeme mi hotel, ne třeba. Kam? Je to jedno. Kam bys chtěla? Tak bych pošel, že to mám. No. Hrníček. Čistý. Máš čistý hrníček. Čistý hrníček. Já ti to i naleju, vidíš, na ty budu. Děkuju, Laďo. Moc děkuju. To je pravda. Vidíš to? Ty. Já jsem teda nikdy nalil, ale... Chceš hodit, Laďo. Já mám. Mně to přijde jak jablečná šťáva takhle. Den ještě, no. Den ještě je času dost. Asi zhubnu. Víte. Pále, my ještě půjdeme potom k Pepovi vozíčkářovi a jak on měl ten telefon pěkný, jestli víš. Mám ho tady, on si ho celý polil. Takže ho může vyhodit do hajzlu akorát. Já ho tady mám, já mu ho dám, ať si ho splatím do základu. Počkej, teďka do toho nemluv. Ano, no. Povídej. Ty můj teďka do toho Alešně kecají a mohla se dát čereček. Na Angie jsem nevyskočila, zkusila jsem na tom podporu. Jo, ale já jsem slyšel, že jsem myslel, že to je na Angie. Ne. To už jsme si říkali. To je nehečí jeho... Ona řekla kurvu, já jsem myslel, že to je na ženu, ona to řekla na Marušku. Já bych to řekla na tvoji Angie. Já nevím, já jsem byl venku, tak jsem slyšel jsem... Ona je hodná žena.
Až to, moc, to mě prostě policie zepkali, mi to říkala. Možná hodná, ale pěkná. Ty jsme se vyříkali, to je v pohodě. Je hezčí, než byla předtím, víš, že ty. No, to se oparvila. On tě taky na záchva, ale v létě byla na záchva, když jim říct. Nejedni v létě, to je dva místa zpátky, no, nebyla úplně no. Čistá. Ty byla na záchva. Ty jsi s ní jezdil, a teď už ne. No, to, a teď jsi šperá sračka. Jsi jdou to, kámo? No. Já to nechápu. To bylo nejco sem. Ale proč? Kápi, že kdybyste nezačal chlastat, tak jsi v karavanu, ty vole. Jo, bylo to o asi 4 hodinky. O 4 hodiny to asi bylo. Začneš chlastat. O 4 hodinky, jo. Přesně na tomto místě jsme ji tady našli, no. A díš, ani do práce nesu. Tak se nevadí. Nemá občan. Rony Rus má teda u mě, ten se radši schoval k sobě, no, ten se furt přihazoval, to bylo od Pepy, no, od Liborosa, furt se jde přihazoval od Roba, furt se přihazoval Rony Listy, jak ho mám radši u sebe už. Ještě je, to se furt přihazovalo, to jsem řešil Rony Listy, vole. A ti dám běžu ženské, nebo ženský, tak je to hustý od chlapa, no. Že když tě nasere, tak radši rozbí si barák, viď? Nebo skoč vole do zdi. Tak. Skoč do pole. A to mi papa neudělal. To mi neříkám, no tobě. Ale tohle neříkám, já jsem se čas Šárka, když jsme ho viděli, viď? To je ne. To ještě přišel někdo jiný. Já jsem se omluvil do videa prostě. Já jsem dal ty botasky. Co jsi prdeli, no. To jo, to byly na základě. To měl, to byly pěkný. Takže no. Na co vlastně by ti dávali lidi hadry, když... Teď už jsou více méně. Kdokoliv jiný tě vyhodí. Ale já mám plný auto, mám oblečení ho, a víš, jak to budu dělat. Vždycky třeba, když mě řekne Monča, já nevím, potřebu svetr, tak dám prostě vždycky jednu tu věc. Mám plný auto. Nebo třeba řekne, nemáš tam botičky, dám ti jedny botičky. Nebo ti dát, ona asi 6 tašek, víš co. A tašky jsou někde, jestli to vidítlo, komínem, víš, Monča, ty, Pepo. Co? Jo. Buď to vidítlo komínem, nebo to skončí v bažinách. Já nevím. Bažiny. Tam je taky špatně. Tam je taky špatně. Proč se ptáš, co máš? Ke komu zase? Tady máš aspoň teplo. Ke komu? K Liborovi. Ty jsi řekl, že tam v životě už nepůjde včera. Ty kam mám tam jít? Včera, víš, Pepo řekl, že už tam v životě nepůjde a... Já jsem tam vlastně jako předevčinem, to bylo jsem jí tam odvést, protože tady bylo trošku zlo, tady byla ještě jedna herečka. A ona od něj utekla, že už tam v životě nepůjde. Jitka! No já vím, teď jsem si vzpomenul jméno. A teď, že už tam v životě nepůjde, no. Tak já nevím. Monče, je těžko. Ale jdeme teda k Liborosovi. Je těžko, ne? Kde je škoda? Je. Není. Jsi hloupá. Není mi škoda. Víš, jak byla u Pepy, vole, jak byla hezká? Čistá, ale já jsem něco udělala, když mi napsala SMS-ku. Dělala, začala chlastat, ne? Ne, já jsem Pepy nechlastala tady. A teďka naposledy vlastně, co jsem viděl to video, tak Pepa by jí vzal, ne? Jak se zeptala v té poslední, Pepa říkal jo. Ale tam to je brutál. Tam je bordel, krásný. Jak kdybys tam přišla všechno? Tam to je brutál, kámo. Chápeš? Ale víš co, my jsme přišli s Mončou, která byla ožralá, a já řeknu, vyhodím ostatní herci, kteří jsou taky ožralí. Jako z jakého důvodu? Kdybych si ho řekl, Monča je krásně čistá, může to uklidit, ale ona byla taky ožralá. To nejde. Já bych to vyhazoval. Vyhazoval. Nejhorší paskvily tam ten, jak ho našla na tom záchodě, to je takový sráč. Ten klíč. Tam se musím podívat třeba, jestli tam nebude a... Ten je nepříjemný už. Ten klíč. A ten mu blíž, jo? Je to přišlo divný, že by mu ze strupu tak dva. Kurva, tam jsme byli s Alešem. Aleš, je to tak? Jako je to svět. Hej, Aleši, tam jsme byli, ne? Tady dostaneš žádnou do chlavy, jsem dostala tady ze skerou. Ale on to neměl, on byl poli, on to měl jakoby tu krev měl smutou. Tady jsem dostala stříhlou do hlavy ve spánku, ale to, jak to udíkal? Stroupek jsem stříhlou. Stroupek, no. Stroupek na hlavě. Jako krve ze stroupku. A jo, tak samo od sebe. No, to je Krčenka, tak mu to pomohli. Ale nevím, ale určitě má tu srážilo spatnou, to určitě. A teď do toho ten chlápak, chlás měl ten epileptický záchvat, takže a je to prostě sráč. Petro nakonec nepůjde, Petro asi nepůjde ven nakonec, takže tam vypadá, tam ještě bude chvíli, Petro. Ty jsi mohla dělat u kriminálky, Petro. Jsi to přišla na to hned, že dostal přetržku? Monče, jsi to nikdo neošálí. Dobrá. Ale jdeme to, jdem. To stíháme. Hele, vyjdeme za, ještě za Liborosem, nějaký dzeu pořežeme a... 2021, já se pak stavím večer pro to banku, třeba až úplně večer. Dobíte si všichni doplných, jo, telefony. Měla bys trošku začít přemýšlet, si myslím. Tak, Farouškové tě milují, večer se stavím, Mončo. Buďte hodní, tak, buďte na vzduchu. Kam jdete? K Liborosovi, tam něco pořežeme, dáme mu nějaký vajinou, spokecáme. My jsme autem. Já půjdu pěšky. Tak jdi tam přijď, já tě bezlob se do auta nemůžu vzít. Jestli já mám nový auto. Laděs, taky je to. Já tady mám to, víš to černý, takže jestli tam přijdeš, tak tam přijď. Já chceš, my tam budeme tak půl hoďky. Čistá, můžeš jít s náma. Ne, to tak Monča musí uznat, že to je jako důležit. Ne. Jestli chceš, tak tam přijď. Já... Jo? Jestli chceš. Stavíme se, Mončo. Ahoj. Když tam bude třeba půl hodinky, jo? Tak čus, večer se stavím, když... My tam budeme ani půl hodinky, jsme hodinky, my tam pořežeme dřevo nějaký.
Jak chceš? Dostaneš pade, když přijdeš. Co? Dostaneš ještě pade. Pade jde. 50 korun dostaneš ještě. Nechceš, dobrý. Tak, tak čus, Ibingos. Čau, čau, čau. Vážený. San, vážený. Takže Píkosové, my teda jdeme k Rudolsečku A, uvidíme se tam s Davy Monča, každopádně Píkosové zřejmě opět vytáhl svůj štětec a teď až uvidíš ty videosáky, co v našem udělal za zlo, nechci to říct jako tak nějak, aby to vypadalo zle, ale více než se zaslouží. Jo, ale kdyby to ženská zaslužáky nikdy neuhodil, víš co, takže tak. Já vím, ale prostě, když až uvidíš, co Monča udělal za zlo všude, nahoru dolů, tak jako... Ale každá žena dělá něco, že? Ano, takže můžeme říct teda, že Monča má Moňo a myslím si, že Picasso vzal opět do ruky štěteč. Tak, ale to na jedno oko. To jsou malé věci. Nicméně my se přesuneme k Liberosečkovi A a můžete typovat, jak zase tam zjeví Monča a opět se u něj uhnízdí. A pokud to chcete vědět, tak stále sledujte Dallas. Dallas. Ne, další díl. Jo, další díl. Jebej, sorry. Jebej.